Právě teď jsme na letišti v Mošnově, odkud vzlétají vrtulníky armády České republiky, které pomáhají při povodních. Jak konkrétně se armáda České republiky a vojáci zapojili do té pomoci, si dozvíte v reportáži Kamufláž Plus. Vy tedy v Mošnově, teda konkrétně v Moravskoslezském kraji, pomáháte při záplavách už třetím dnem. Ten nejkrizovější byl zatím v neděli. Jak to probíhalo? Kolikrát jste byli nasazeni a kde všude jste pomáhali? Tak začalo to už první výzvou v sobotu, kdy jsme přiletěli v sobotu večer a dostali jsme se sem na letiště. Po našem příletu nás vzali k hasičům, kde už na nás čekal hlavní hasičský koordinátor, který nám vysvětlil krizovou situaci a že opravdu očekávají, že hned od rána budeme nasazení v oblastech, které budou nejvíce zatopené. To se také stalo. Víceméně hned po ránu kolem 7 už přišly první výzvy, že potřebují vyzvednout nějaký lidi z odříznutých míst. To jsme dokázali zvládnout až řekněme k 8 hodině, že jsme dokázali vzlétnout z důvodu počasí. Dolétli jsme do oblasti Jeseníku, přímo do města Jeseník, kde jsme přistáli u hasičské stanice, kde byl další místní krizový štáb a s nima jsme provedli dohovor, jak si představují evakuaci a odkud těch lidí a kam. To začalo celkem už nabírat nějakých, řeknu, o skutečných objemů a mělo to nějakou kostru, jak to bude fungovat, vypadalo to dobře a z ničeho nic přišla krizová výzva v tom, že se dva lidi opravdu topí v tom prudkém toku. Takže museli jsme rychle spustit vrtulník a vzlítnout k ním. To bylo, můžu říct, pro mě asi jakoby nejrychlejší a nejkrizovější v ten den, kdy jsme vytahovali lidi z toho prudkého proudu, což je, si myslím, pro nás nejnáročnější. Co je pro vás jako pro záchranáře, tedy pro vás jako pro pilota, vy jste velitel toho vrtulníku, tak co pro vás bylo těžké na té záchraně z té tekoucí vody? Tak jednoznačně to riziko v tom prudkém proudu je to, že v té řece teče všechno. Od kmenů, cihly, i ty lidi. Naštěstí ty lidi byli zachyceni o nějaký kmen a drželi na jednom místě. My jsme dokázali k ním teda přiletět a pro mě jako pilota je v této prudké vodě těžký najít bod, ke kterému já se zafixuji a mohu řídit vrtulník na místě a můžeme k ním pak spustit toho záchranáře. To je, si myslím, nejtěžší, protože já získávám obrovskou iluzi o pohybu a ten pevný bod je nejdůležitější. Takže kdybyste tam žádný pevný bod neměl, tak by bylo třeba těžký se udržet, protože jak ta řeka teče, tak člověk má pocit, že je na místě, ale vlastně se pohybuje s tou řekou třeba. Ano, přesně tak. Je tam ten vjem toho okolního pohybu úplně matoucí. A jak potom probíhala tady ta záchrana, tady těch tonoucích z té vody, bylo to stresující pro vás jako pro pilota? Pro mě to bylo stresující, obzvláště jako pro velitele posádky, protože do toho proudu vody, ve který teče, jak jsem říkal, úplně všechno, pouštím svýho člověka a vlastně ho vystavuju obrovskému riziku, že může přijít o život. V tu chvíli vy jste teda zodpovědný za toho svého člověka, za toho svého záchranáře, který tam byl spuštěný. Jaký jste z toho měl pocit, když tam takhle byl venku a vy jste věděl, že teda teď musíte udržet hlavně ten vrtulník na tom jednom místě, nepohnout se, abyste mu nějak třeba neublížil nebo nepřitížil v té situaci? Tak v tuto chvíli jsem neměl myšlenky, nic mi jiného nehonilo hlavou, než držet ten vrtulník přesně na místě a tím to zvládnout. Potom po ukončení tady této záchrany těchto dvou osob z tohohle jsem si řekl, že to bylo opravdu dobře zvládnutý a že jsem rád, že se mi zhodnotilo veškerý výcvik v mém leteckém životě. Takže vy jste ty dva tonoucí tedy zachránili a vy jste vytáhli nahoru na palubu nebo jste je jenom přemístili? Jak to vlastně probíhá ta záchrana jako taková? Tak pro tento způsob záchrany náš záchranář využil takzvaný podramenní pás, kdy byl k němu spuštěn a velice rychle ho obejmul, připnul ho k sobě, vytáhli jsme je
jenom k vrtulníku a dokázali jsme je přenést na nějaký bezpečný místo, kde jsme zase spustili, odpoutali a rychle jsme letěli pro toho dalšího. Naštěstí hnedka na té cestě, kde jsme vyložili tady ty lidi, byli další lidi, kteří mohli pomoci. Jak zatím hodnotíte to vaše nasazení? Tady obecně těch záchran bylo víc, nejenom tadle, tak bylo to pro vás přínosný nebo to bylo vyčerpávající? Jak byste to zhodnotili, to nasazení tady při těch povodních? Tak přínosný určitě bylo. Bylo to, jak se říká, zadosti učení, že dokážu pracovat tak, co jsem všechno cvičil, že opravdu to zvládnu na ostro a dokážu těm lidem pomoct. Zažil jste už nějaké jiné povodně, nebo tohle byly první? Zažil jsem jako druhý pilot povodně, bleskové povodně v Chrastavě. Mohu srovnat, katastrofa to byla velice podobná, jenom tím, že to bylo bleskový, tak lidi v tom Libereckém kraji chtěli opravdu zachraňovat. Tady se nám velice často stávalo, skoro v polovině případů, kdy jsme dostali informaci, že jsou v nějakém odříznutém domě lidi, tak nás posílali pryč, že nechtějí odejít. Mm-hmm. Co na to říkáte jako záchranář, že nechtějí odejít? Já to dokážu pochopit, že nechtějí opustit svůj majetek, ale myslím si, že je lepší si zachránit holý život, než pak vystavovat všechny ostatní nadměrnému riziku, když už se jim začne hroutit ten dům. A teď to chci pochválit vojáky, já bych chtěl je obejmout, protože já jsem bývalý policista, vím, že oni na takové záchranné akce mají 12 vteřin, aby vás vytáhli z něčeho. Během vteřin žabý muž vedle nás přislal přesně, šup manželku opásal, zatáhl, utěšoval ještě ten chlap. A paní, bude to nepříjemné, bude, ale vydržte to, ty se kvůli. A znovu, během 10 vteřin byla z té vody na vrchu. Zázrak. Vy jste tady jako záchranáři z 24. základny dopravního letectva. Jak dlouho už tady působíte? Tak my jsme přiletěli v sobotu, když nás volali vlastně na první let sem, kde jsme přistáli tady v Mošnově. V neděli ráno nás v podstatě po prvním briefingu poslali do Jeseníku, kde byla situace nejhorší, a odtud jsme začali operovat první vlastně záchranné operace. Kolik lidí jste v rámci tady jenom té neděle vůbec zachránili a vytáhli z těch zaplavených oblastí? Tak nevím, jaký je celkový číslo, ale naše posádka zachránila 25 lidí, 4 psy a jednu kočku. 25 lidí, to je poměrně velký počet těch lidí, kteří tady byli ohroženi v tu chvíli. Jak dlouho jste vlastně v tom vrtulníku létali? Tak my jsme letěli v podstatě třikrát, protože jsme museli mezi tím tankovat, ale čistýho letového času to bylo kolem 6,5 hodin. To je poměrně dlouhá doba, bylo to ještě únosný pro ten lidský faktor, pro ty piloty, pro vás jako pro záchranáře, abyste byli pořád vidělí a v pozoru? Tak my v podstatě jedeme furt na 110% a tam opravdu si můžeme, když to řeknu, takhle odfrknout při tom tankování, kde si můžeme odpočinout, dát si něco k jídlu, k pití a potom prostě zase pokračujeme, je to naše práce a dokud nejsou všichni v bezpečí, tak nekončíme. Jaká z těch záchran pro vás byla asi nejnáročnější? Těch záchran bylo teda 25, je to opravdu vysoký číslo, tak když byste měli vybrat jednu, tak která byla ta nejtěžší? Asi ta úplně první, protože my jsme vlastně přiletěli do Jeseníku, začali jsme koordinovat s hasičema, jakým způsobem budeme dostávat výzvy, kam poletíme, a když už jsme se vlastně chystali k tomu prvnímu vyzvednutí těch lidí ze střechy domu, tak nám přišla výzva, že jsou lidi ve vodě a že se topí, takže v podstatě nebyl čas, v podstatě rychle jsme se ustrojili a vzlítli jsme, aby jsme ty lidi dostali z vody, a tam to bylo opravdu náročné. Říkáte opravdu náročné, asi tedy jedna z těch nejnáročnějších záchran, které jste podnikli. V čem to bylo tak složité? Tak složité je to v tom, že je to tekoucí voda. Když jdete na dům nebo do okna, na balkon, tak v podstatě tam máte čas si toho člověka připravit, poučit ho, co má dělat, jak má dělat. Když to v té vodě, na to nemáte čas a musíte ho dostat co nejrychleji pryč, protože kdykoliv může v podstatě vám zmizet pod hladinou a už ho nenajdete.
Říkáte, že to muselo být co nejrychlejší. V jakém stavu se ti lidé, ty dva lidé, kteří se topili v tu chvíli nacházeli, byli ještě schopni vám nějakým způsobem pomoct, nebo už opravdu mleli z posledních sil, aby se udrželi, vy jste říkal na kmeni, že se tam někde držel, nebo váš kolega pilot to říkal. Tak v jakém byli stavu v tu chvíli, když se k ním dorazili? Tak abych to upřesnil, nebyl to kmen, byla to naplavenina bordelu, který tam plaval. A ty lidi byli 5 minut po 12, ty už prostě nám nepomohli ani tím, že by nám řekli jméno, nebo v podstatě jenom čekali na to, až je někdo zachrání, nebo je strhne voda. Jak v takové situaci musí záchranář reagovat, když vás spustí do tekoucí vody, ten vrtulník se hýbe, nebo snaží se stát, ale trochu se hýbe, bylo špatné počasí, byl vítr, byl silný déšť. Jak se vám v takovém stresu vlastně pracovalo? Jako klobouk dolů před klukama, pilotama a palubním technikem, protože to, co oni zvládli, to prostě je neuvěřitelný. Samozřejmě my to cvičíme dnes a denně, když samozřejmě máme cvičení, a ty lidi vám nepomůžou. Na cvičeních vám ten figurant nějakým způsobem pomůže, tady vám nepomůže nic a opravdu ta záchrana musí být velice rychlá a musí být přesná a bezpečná i pro vás, i pro toho pacienta nebo toho postiženého, protože jinak v tu chvíli může dojít k fatálnímu selhání jak toho záchranáře, tak toho pacienta. On vám opravdu zmizí pod hladinou a v té vodě už ho nenajdete a budete si to vyčítat na celý život. Jak potom tedy probíhala ta záchrana? Vy říkáte, že tam byly dva lidi, kteří, které se zachránili přímo z té tekoucí vody. Vy jste je potom vytáhli na palubu, nebo jak to potom probíhá? V tomto případě záchrany vlastně my je ani na palubu nedostaneme, my je zachráníme takzvaně pod ramením pásem a v tu chvíli oni jsou jakoby v poloze níž, než je možno je dostat do vrtulníku, takže tam musí být opravdu krátký přelet na bezpečnou plochu, kde je můžeme znovu spustit, a v tomto případě tam byli další jakoby pomáhající lidi, kteří nám pomohli vlastně ty lidi dostat do bezpečí, jim tam samozřejmě jim taky touto cestou chci poděkovat, že k té záchraně vlastně přispěli. A co k tomu říct víc? Děkuju. Tam ti lidé byli dva, vy jste tedy vyzvedli koho prvního a jak to probíhalo? Tak vyzvedli jsme prvně paní, ta jevila známky už toho, že by tam nevydržela snad ani půl minuty. Pán, který byl s ní, tak ten ji vlastně přidržoval. Takže prvně jsem vyzvedl tu paní, dali jsme ji na tu bezpečnou plochu a pak jsem se vrátili jsme se pro toho pána. A toho jsme zase tím samým způsobem extrahovali do bezpečí a ty lidi nám pomohli a my jsme mohli potom v podstatě operovat dál, aniž bychom se museli o ně dál starat. Protože kdybychom se o ně dál starali, tak spousta dalších, které bychom mohli zachránit, tak by museli díl čekat a mohlo by dojít ke zpoždění. Vy jste mluvil o tom, že tady se zachránili ty první dva, kteří měli opravdu na mále. Jak potom probíhaly ty další záchrany, těch tedy z 25, těch 23 dalších lidí? Tak potom už to byly takzvané nacvičené situace, které cvičíme při každém cvičeních. Záchrany ze střech, záchrany z oken, balkonů, z nepřístupného terénu. Zachraňovali jsme hasiče z Tatry, která se jim potopila. A v podstatě to byly ty samé situace, které trénujeme. A ta první v té rozbouřené vodě, tak tu netrénujete? Tu samozřejmě taky trénujeme, ale ta je v podstatě strašně specifická, protože my trénujeme z vodní hladiny, která je nehybná, a potom trénujeme z tekoucí vody, nicméně tam nenasimulujete takovéhle podmínky a ani je nechcete simulovat, protože to je pro ty záchranáře potom nebezpečné. Z jakého důvodu myslíte, že nechcete si mluvit, jakože ta voda má silný proud, že tam jsou nějaké třeba nějaký nepořádek, který v tom je, nebo že je špinavá, že přes ní není vidět? Tak není v ní vidět a plavou mám v tom klády, sudy, všechno, všelijaký bordel, a to opravdu nechcete v té vodě potkat. Je tedy pro ty záchranáře nebezpečné pouštět se do té rozbouřené vody? Určitě. To je jedno z nejnebezpečnějších míst, kam může záchranář jít, protože vy nevidíte, co pod tou hladinou je, co na vás plave. Všechno v podstatě jste odkázaní na pomoc vlastně té celé posádky.
Jak vám ta posádka pomáhá? No tak samozřejmě tou pilotáží, která musí být ultra přesná, já bych to řekl na centimetry. Palubní technik musí reagovat na vaše pokyny taky v podstatě na centimetry a je to o celé souhře celé posádky. Není to jenom moje práce, není to jenom práce pilota nebo palubní technika. Je to prostě komplexní práce nás všech. Takže to opravdu velký teamwork, který musí být sladěný do posledního centimetru, do poslední vteřiny. Přesně tak. Když se vrátíme teda k těm dalším záchranám, jste říkal, že tam už to probíhalo tak, jak to trénujete, tak je tam nějaká ještě, která vám visí v paměti, kde si říkáte, že třeba to bylo náročnější, že se tam vyskytlo něco, s čím jste třeba nepočítali? Já bych to řekl tak, že na každou situaci se nejde připravit. Každá je specifická, každá je individuální a je potřeba na to zareagovat pružně a dostat ty lidi prostě ven. Vy jste mluvili o tom, že to byla týmová práce. Jak teda hodnotíte tu práci toho týmu jako takovou? Na jedna z hvězdičkou. Samozřejmě ty lidi potřebovali tu pomoc. My jsme tam byli, byli jsme tam včas. Adekvátně jsme je zachránili vůči dané situaci. Mohlo by jich být víc a mohlo by jich být míň. Bylo tohle třeba jeden z vašich nejtěžších zásahů, který jste kdy měl v té kariéře? Je to tak vyrovnaný. Jo i ne. To se prostě nedá takhle. Každý zásah je specifický. Každý daný člověk je specifický. Každý potřebuje zachránit jinak. A bylo to pro vás třeba i psychicky náročné, celý tyhle povodně? Už samozřejmě po cestě sem do Mošnova jsem si přehrával v hlavě situace, které by mohly nastat, jak ty lidi zachránit, aby všechno klaplo na první dobrou a abych někde v podstatě neselhal. Jak jste se na to připravovali, na ten výjezd? Co všechno muselo být připravené? Vyjížděli jste narychlo, byli jste ready, nebyli jste ready? Tak nikdy nejste ready. Vždycky je to otázka z telefonu, hele, letíme, takže v tomhle případě to bylo něco podobného. Zavolal mi můj velitel a samozřejmě já jsem se okamžitě dostavil do práce, nasedli jsme do vrtulníku v Praze a letěli jsme sem do Mošnova, kde už v podstatě po cestě jsem si připravoval na záchrany jak psychicky, tak fyzicky, nebo spíš materiálně. A byl jsem rád, že to všechno klaplo tak, jak to klaplo. Jak se na takovýhle vypětí může člověk připravit psychicky? Já věřím, že fyzicky se připravujete průběžně, asi i psychicky, ale přece jenom ta psychika pracuje, tak jak se na tohle člověk může připravit? Psychicky je to složitý. Člověk opravdu si přehrává situace, které by mohly nastat. Samozřejmě máme drill určitý, máme různé cvičení za sebou, které nám dávají spoustu zkušeností a člověk si pouze přehrává ty situace, jakým způsobem toho daného člověka může zachránit a vybírá už v té hlavě vlastně, jaká technika pro tu záchranu bude nejadekvátnější. Byla nějaká technika, kterou jste třeba používali trochu víc než jinou? Byla nějaká, která byla preferovaná při těch záplavách? A proč? V podstatě první tu záchranu, co jsme provedli, tak byla pod ramenním pásem. Samozřejmě cvičíme to. Další ta technika byla v takzvaně trojcípem evakuačním prostředku. A v podstatě všechny tyto záchrany cvičíme, takže nebyl problém v podstatě tu techniku použít za pomoci toho vrtulníku. A všechny probíhaly tak, že jste vlastně ty ohrožené lidi jenom popovezli kousek dál, tam jste je vyložili, nebo jste někoho brali i na palubu a odvážili jste ho přímo? Tak, to je právě situace, která vlastně se musí vyhodnotit. Nicméně ta první záchrana těch dvou v té tekoucí řece byla opravdu jenom vyzvednout, položit a pokračovat dál. Ten zbytek už byl, že jsme je vtahovali na palubu, přitom samozřejmě muselo dojít ještě na zemi nebo na těch objektech k poučení, jak se mají chovat vůči nám, jak se mají chovat vůči vrtulníku, co mají dělat potom, když přijedeme k vrtulníku. A v podstatě veškerá ta komunikace potom probíhala
Já věřím emocionálně, ale samozřejmě bezpečně. V podstatě vemte si, že ten vrtulník vydává obrovský hluk a vy na ty lidi musíte řvát, aby v podstatě fungovali tak, jak vy potřebujete, aby vás neohrozili. Takže my jsme ty lidi dávali do vrtulníku a potom jsme je rozváželi, když jsme měli plno, tak jsme je rozváželi na záchytný centra. Setkal jsi se třeba s tím, že byl problém se s někým domluvit, bylo s někým trošku problém se dohovořit, nebo byli lidi, řekla bych, ve stresu natolik, že třeba nedokázali s váma komunikovat? Ve stresu určitě byli ty lidi, to každopádně, nicméně zachovali vždycky chladnou hlavu a věděli, že pro ně přišla záchrana, kterou si buď zavolali, nebo jim zavolal někdo blízký. A nevím, že by jsme měli nějaký vyložený problém, nepamatuju si. Když jste po těch 6 hodinách vrátili tady ze zachraňování, tedy z toho letu jako takového, byl opravdu dlouhý, tak jaká byla potom vaše reakce, když jste se vrátil, vaše pocity, anebo třeba i reakce kolegů, když jste se vrátili? Taková hodně, hodně divná. Nezažil jsem takovou situaci. Myslí se ve vás pocit toho uspokojení, že jste všechno zvládl jako dobře, všechno se povedlo, každýho jsme zachránili, koho jsme měli zachránit, ale potom ten zmar nad tou zkázou, co se tam ta apokalypsa stala, prostě se to mísí ty pocity. A samozřejmě, když jsme se vrátili, taková ta, ne že euforie, ale že prostě se to povedlo a kamarádi vlastně, co tady jsou, kolegové, tak bylo tam vidět to uznání. V jakém slova smyslu tam bylo vidět to uznání? Tak když vám tleskají, tak to je po dobře odvedené práci, to prostě nic nenahradí. Tak já vám moc děkuju za rozhovor. Taky děkuju. Já bych vás nejdřív poprosila o celé jméno, hodnost a funkci, kterou tady na Mošnovském letišti plníte. Tak major Jan Humpal, náčelník oddělení výsadkové a záchranné přípravy 24. základny dopravního letectva Praha Kbely a tu samou funkci vykonávám i zde na letišti. Vy jste letecký záchranář. Jak za vás zatím probíhají ty záchranné práce tady na Mošnově, které plníte v Jihomoravském kraji v rámci povodní? Já jsem přesvědčený o tom, že naše působení a činnost, kterou vykonáváme, tak probíhá naprosto v souladu s tím, co cvičíme, co jsou naše úkoly, které plnit máme a za mě všechno funguje perfektně. Posádka je sladěná. Vy jste tady od sobotního večera, což je vlastně teďka už třetí den, pokud se nepletu. Můžete mi říct, jaké úkoly jste všechny už za tu dobu plnili? Samozřejmě nedělního rána jsme plnili převážně, nebo celý den jsme plnili záchrany osob z vody, z objektů, z volného terénu. Tím jsme strávili celou neděli. V pondělí už to byly úkoly podobného rázu, ale už to byly pouze jednotky úkolů. A dnes jsme celý den strávili přepravou materiálu, humanitárního materiálu do těch postižených oblastí. Když se vrátíme tedy k té neděli, kdy jste pomáhali lidem z těch zatopených oblastí, jak náročné to pro vás bylo a kolik hodin jste strávili ve vzduchu, jestli máte zhruba nějaký přehled? Dá se říct, že to bylo prakticky od rána do západu slunce a náročné to pro nás bylo, ale zase to nebylo nic, co by jsme nezvládli, protože na to v průběhu roku cvičíme, připravujeme se a byli jsme připraveni. Víte, nebo pamatujete si, kolik lidí jste zachránili v průběhu té neděle? Tak samozřejmě jsme s kolegou neměli často počítat, ale mělo by to být 25 lidí, 4 psy, kočka a další den to byly 2 lidi, tuším. Asi tak. A když se potom podíváte na ty záchrany zpětně, vybavíte si každý ten zásah, nebo byl tam nějaký, který byl třeba víc specifický nebo náročnější pro vás, jako pro záchranáře? Asi ten nejnáročnější byl záchrana z tekoucí vody, bylo to v zastavěné oblasti, ta voda se valila mezi barákama, byly to 2 starší, řekl bych, manželský pár, který opravdu se držel z posledních sil věcí, které jim tam přišly pod ruku a pro ně jsme se museli spustit teda do té tekoucí vody, pomocí podramenního popruhu je vyzvednout, posadit mimo tu zónu, kde tekla voda a
to byl takový ten nejtěžší úkol, ale samozřejmě každý ten samotný úkol byl i takový, který mi zůstane vždycky v paměti, protože to byl všechno jakoby pro mě silný moment. Každý. V čem to pro vás byl silný moment? Říkáte, že každý z nich byl, každý z těch 25 záchran, tak v čem? Proč? Prostě ty okolnosti, že jo? To je přírodní katastrofa, lidé, kteří přišli o střechu nad hlavou, přišli o bydlení, o majetek, potřebovali pomoc, byli v nouzi, to prostě člověku zůstane v hlavě, musí zůstat v hlavě. A když jste pokračovali v těch potom pracích, když jste převáželi ten materiál a tak dále, tak co jste třeba převáželi ty následující dny, když už teda nebylo potřeba zachraňovat lidi z vody, protože voda opadla, ale už jste pomáhali spíš tou humanitární pomocí, tak jak probíhala tato část té práce? No, protože ta divoká voda vymlela silnice, prostě některé vesnice, ty postižené oblasti absolutně odřízla od ostatního světa, takže to byla hlavně pitná voda, hygienické potřeby, potraviny, všechny ty základní potřeby, které ty postižení lidé potřebovali, protože byli bez proudu, bez vody, bez všech možných... Pardon. Jasně, neměli elektřinu, neměli ani ty základní potřeby, takže vy jste jim to potom dodávali pomocí teda nějakého leteckého mostu? Ano, zapojili se do toho vrtulníky 24. základny, vrtulníky náměstské základny a byly to vrtulníky MI-17, transportní, které přepravovaly tu humanitární pomoc. Pokud se nepletu, vy jste zachránili i hasiče, kteří se na Tatře dostali do velkého proudu vody a ta Tatra se jim potopila. Jak probíhala tahleta záchrana, kdy vlastně si pomáhali ty složky mezi sebou, byla tam nějaká spolupráce, ale pak jedné té složce došly síly, tak jak proběhlo tohle? To byly krnovští dobrovolní hasiči, kteří využívali teda silnici, která byla zaplavená, projížděli tam s jejich Tatrou a tvrdili nám, že už tam projíždějí po třetí ten den, akorát prostě ten řidič asi na chviličku zaváhal, asi jel ze silnice, zůstali uvíznutý předkem auta ve škarpě, vodní hladina se zvedala, oni vylezli na cisternu a my jsme byli první, byli jsme nejblíž, obdrželi jsme výzvu, tak jsme přiletěli. 4 z těch 5 jsme dopravili na palubu vrtulníku, mezitím se k nám přiblížil vrtulník Policie České republiky a ty vyzvedli toho posledního 5. a přepravili jsme do bezpečného prostoru. Jak probíhala ta komunikace mezi vámi a tedy hasiči, kteří koordinovali, kde ta pomoc je potřeba? Bylo to srozumitelné nebo se tam třeba dostávalo k nějakým jako situacím, kde jste třeba neměli šanci to stihnout nebo báli jste se, že to nestihnete? Já si myslím, za mě ta situace byla srozumitelná, to je asi spíš otázka na ty piloty, ale za mě byla srozumitelná, samozřejmě občas jsme obdrželi výzvu, aby jsme přiletěli pro někoho do objektu, který byl obklopen vodou, my jsme tam přiletěli, ty postižení nám dávali signál, že si nepřejí být vyzvednutí, tak jsme se otočili a letěli jsme na další místo, které jsme od těch hasičů dostali, takže za mě to fungovalo dobře. Že ta spolupráce mezi hasiči a mezi armádou České republiky fungovala za vás? Za mě určitě. Chválíte si? Chválím, ano. Vy jste mluvil o tom, že jste zachránili i nějaká zvířata, že to byly i psy a kočky. Jak probíhá záchrana zvířete ze zatopeného objektu? Mě by zajímalo, jak ho vlastně dostanete na palubu. Jednalo se o menší psy, menší rasy, takže jsme použili přepravní vaky, do kterých jsme ty menší zvířata zavřeli. Kočku jsme dali do přepravního boxu, který měl připravený už majitel a společně s tím majitelem jsme zvířata vytáhli na palubu vrtulníku. Nechali jsme je v těch přepravních vacích, aby nedošlo buď to tomu, aby ten pes nevyskočil z vrtulníku, nebo aby nás nepokousal a dopravili jsme do bezpečného místa, kde si je majitel převzal a stalo se nám pouze jednou, že jsme odmítli, nebo po dohodě s majitelem, my jsme to úplně neodmítli, ale po dohodě s majitelem jsme nechali labradora, což je větší pes, jsme nechali na místě, kde dostal vodu, dostal krmení a majitel předpokládal, že večer si psa vyzvedne, protože už voda opadávala. Máte nějaká pravidla pro tu přepravu právě těch větších zvířat? Nemusí třeba mít ten pes košík, aby vás právě nepokousal? Ano, to samozřejmě by bylo vhodné, aby ten pes měl košík a ty menší psy byly v tom přepravním vaku zavřený, nemohlo dojít k pokousání, takže jsme byli mimo ohrožení a u těch větších psů samozřejmě to je jedno z rizik, který hrozí, že ten pes by nás mohl pokousat, jak při přepravě na tom jeřábu nahoru na palubu, tak na té palubě vrtulníku.
Takže tam platí nějaká bezpečnostní opatření i pro tu přepravu těch zvířat potom? Ano, samozřejmě, protože například, když spolupracujeme s výcvikem kynologů, psovodů, tak ten pes si musí na tu činnost ve vrtulníku zvykat. Ať je to jenom zvuk vrtulníku ze začátku, pak nastupování, vystupování, pak samotný let, takže je to dlouhodobý výcvik toho psa a samozřejmě pes, který na to není zvyklý, tak je nepředvídatelný. Dobře, když byste měl uzavřít tady ten rozhovor nějakou jednou větou, za co jste rád, nebo co vás tady nejvíc potěšilo na té práci, tak co by to bylo? Já jsem rád, že my leteční záchranáři jsme mohli přiložit ruku k dílu, že jsme se aspoň nějakým naším malým dílem podíleli na pomoci postiženým oblastem, pomoci lidem, kteří pomoc potřebovali, a pokud nastane zase nějaká situace, doufám, že ne, jsme připraveni znova zasáhnout. Já vám děkuji za rozhovor. Děkuji, nashledanou. Mě by zajímalo za dobu toho vašeho působení tady na tom krizovém štábu, co všechno jste s vrtulníkem V3 Sokol zvládli? S vrtulníkem V3 Sokol jsme v neděli prováděli záchranu osob z nepřístupného terénu, z vodní hladiny, z budov. A také jsme prováděli rekognoskaci terénu a potom s vrtulníkem MI-17 zásobování postižených oblastí. Vy jste tady za ty 3 dny pokryli poměrně hodně úkolů, od tedy záchran osob z těch zaplavených oblastí až po nějaký přesun humanitární pomoci pro ty zaplavené oblasti. Který z těch úkolů pro vás byl asi nejnáročnější? Tak celé jednoznačně nejnáročnější je právě záchrana postižených osob z těch nepřístupných oblastí. Máte nějakou jednu záchranu, na kterou explicitně vzpomínáte, co se týče těch záplav? Tak já jsem prováděl záchranu postiženého člověka z nepřístupné oblasti, byl to pán s cukrovkou, postižený, neměl dolní končetiny, obě, který měl právě z důvodu nedostatku inzulínu špatný zdravotní stav, kterého jsme museli vyzvednout, protože přestože u něj byly jednotky hasičské, tak ho nedokázali transportovat právě díky jeho handicapu na bezpečné místo, tak my jsme museli vyzvednout pomocí palubního jeřábu a dopravit do bezpečí k sanitce. Jak takováhle záchrana probíhá, která věřím, že je i emotivně nabitá, je to stresující záležitost. Jak tohle zvládáte jako posádka toho vrtulníku? Tak posádky vrtulníku jsou na to cvičeny. Jednak provádíme záchranné práce z nepřístupného terénu, to je samozřejmě jeden aspekt. Druhý aspekt je, že nám hodně pomáhají zkušenosti z letecké záchranné služby, kde držíme stanoviště v Plzni, v Líních. A když byste měl zhodnotit celé to působení jako takové, ať už tady záchrany, ať už přesun té pomoci a tak dále, co byste řekl, že bylo nejnáročnější z hlediska nějaké fyzické aktivity a té výdrže, že to třeba bylo dlouhé, že to trvalo dlouho, že jste se hodněkrát obraceli a vraceli se. Ten vrtulník vydrží ve vzduchu zhruba 2 hodiny, ale většinou se můžete vrátit, natankovat a zase vyrazit. Tak co byla taková nejdelší činnost, která opravdu vyčerpala hodně sil, ať už vašich, anebo i třeba hasičů a těch ostatních, kteří s vámi spolupracovali? Tak určitě nejnáročnější bylo působení právě v tu neděli, kdy ten stav byl nejkrizovější. Kolegové v ten den nalétali 6,5 hodiny, kde vlastně de facto celý ten nálet spočíval právě v těch záchranných pracech. Z špatně přístupného terénu, problém s vyhledáváním těch osob, protože samozřejmě máme nějaké prostředky na palubě, ale kolikrát se stane, že ta osoba se tam nenachází nebo je někde jinde, je zmatek na místě a tak dále. Tohle všechno tu posádku samozřejmě vyčerpává. Věřím, že ta práce záchranáře je o tom, že ten tým musí opravdu spolupracovat. Dařilo se vám to spolupracovat nejenom mezi sebou na té palubě, ale potom právě i s těmi dalšími složkami záchranného systému? Samozřejmě my na palubě působíme jako generická posádka, jak už jsem zmiňoval právě třeba například z té záchranky. Tam ty lety se řeší na denní bázi. Je to všechno dopředu promyšlené, natrénované, není tam moc prostor pro emoce. Je to činnost, která je prováděna s největším ohledem právě na bezpečnost, ať už naši, nebo toho zachraňovaného člověka, nebo pacienta. A spolupráce s hasičským záchranným sborem tady probíhala poměrně improvizovaně, protože nemáme žádné jako generické prostředky, kterými spolu můžeme komunikovat, takže tady fungoval hlavně WhatsApp. Takže to byla komunikace, která byla založena hlavně na mobilních telefonech? Přesně tak. Problém byl právě v některých oblastech se špatným mobilním pokrytím, právě protože tam nefungovaly ty vysílače, takže kolegové museli buď to pokračovat sami,
podle svých, podle svého vlastního úsudku, anebo po koordinaci vlastně s leteckou službou policie České republiky, která také působila na tom daném místě, třeba si předali nějaké koordináty, řekli si, kde, v jaké části města je potřeba zasahovat a tam pokračovat. To tedy zní, že jste opravdu spolupracovali s téměř všemi složkami integrovaného záchranného systému. Říkáte, že ta spolupráce byla náročnější vzhledem k té komunikaci a tak dále, ale když byste se měl podívat na to, jak to proběhlo, ta spolupráce jako taková, to propojení těch složek, tak to za vás fungovalo dobře? Fungovalo to dobře vzhledem k dané situaci. Myslím si, že informace se předávaly tak, jak měly, že dorazily na to dané místo a svědčí o tom to, že se podařilo zachránit jak 25 lidí. Takže to je úspěšný výsledek. Vy jste ty následující dny potom převáželi humanitární pomoc. Jak probíhalo to převážení humanitární pomoci? Odkud a kam se posílalo? Tak včera probíhala velká zásilka humanitární pomoci, kdy vlastně všech 6 vrtulníků, které tady jsou dislokovány v Mošnově, jak z 24. základny dopravního letectva, tak z 22. vrtulníkové základny náměště nad Oslavou, letělo do Olomouce, kde se postupně všechny naložili a letěli na určená místa v okolí Jeseníku a dalších postižených oblastí. Ty oblasti, které byly postižené, byly opravdu odříznuté od zbytku světa. Nebylo se tam možné dostat jinak, že jste museli letět právě vrtulníkem s tou humanitární pomocí? Ten vrtulník je nejrychlejší možná cesta v tu danou situaci. Další faktor, který v tom hrál velmi významnou roli, bylo to, že se stmívalo. Vlastně velká část těch posádek ten úkol dokončila až za tmy. Takže vzhledem ke špatnému stavu těch komunikací by se tam s největší pravděpodobností ty zásoby ani nějak jako nedostaly. Je tam ještě něco, co byste k tomu chtěl dodat v tuhle chvíli? Asi bych chtěl všem poděkovat za dobrou práci a doufáme, že ty následky se podaří odstranit co nejdříve. To mě ještě napadá doplňující otázka. Budete i vy nějakým způsobem spolupracovat na tom odstraňování těch vlastně následků, které ty povodně způsobily? Tak my jsme tady vlastně na výzvu Moravskoslezského kraje a Hasičského záchranného sboru České republiky. To znamená, pokud oni nás tady budou potřebovat, tak tady budeme působit. Skvěle, děkuji za rozhovor. Nic začnu.